Vítejte v moderním logistickém a průmyslovém areálu Jitex Písek. Díky své multifunkčnosti a širokým možnostem využití nabízí ideální řešení pro vaše podnikání. Budoucnost vašeho podnikání může být právě zde. Areál má 3 vjezdy a výjezdy, které zajišťují skvělou prostupnost. Je kvalitně napojen na hlavní silnici E49 směr České Budějovice a dálnici D4 vedoucí do Prahy. Dostatečně široké komunikace a prostorné manipulační plochy umožní efektivní pohyb vozidel a materiálu. Areál je průběžně modernizován, aby odpovídal současným standardům dopravy, skladování a výroby. K dispozici jsou prostory od několika desítek metrů čtverečních až po velkorysé plochy o velikosti 4 nebo 8 000 metrů čtverečních. S výškou stropů 4,5 metru, nosností podlah až 1200 kg na metr čtvereční, které zahrnují i vlastní administrativní a sociální zázemí. Samozřejmostí jsou pohodlné schodiště a nákladní výtahy do vyšších pater s nosností až 6600 kg. Areál disponuje dostatečným příkonem elektrické energie, rozvody vody, stlačeného vzduchu a většina prostorů má možnost vytápění. Areál také poskytuje širokou škálu služeb, které vám usnadní každodenní provoz, jako je 24hodinová ostraha, parkování vozidel, pronájem manipulační techniky a nebo stravování pro vaše zaměstnance. Pronajímatel nabízí optimální provozní náklady díky centrálním energetickým dodávkám a stabilní nájemní podmínky s možností uzavření dlouhodobých kontraktů. Neváhejte mě kontaktovat a společně najdeme ideální řešení i pro vaše podnikání.